Ale je pořád na férovku, já jsem Petr Holec a se mnou ve studiu je jako pokaždé politolog Jan Kubáček. S velkým potěšením. Přišel jsem se vychladit, protože zase se vrací to vaše pekelné saharské léto. Očividně mám vychlad bazén a tak já na místo politiku, kteří vyhlásili dovolenou, teda jdu do práce, protože tady máte chladno, takže se tady budu dneska držet a budu smutně, chladně, vážně. No a doufám taky, že jste plný štěstí protože uh, jo zase máme nějakou oficiální oslavnou informační kampaň, že se máme, máme, máme uh, že se máme seznam médium, vydalo hezký komentář, jak máme být naplnění štěstím jakého prezidenta máme. Aha, no, aha. tématem téhle férovky Paráda. je to, jak se fialová ODS hodnotově vysmála lidem, protože v poslední době máme dvě kauzy, které jakoby zálevě nesouvisí, ale oni souvisí, protože obě se týkají bytostně ODS. A první je kauza brněnské primátorky ODS Markéty Vaňkové a druhá je kauza kandidáta na ústavní soud Roberta Fremra, kterého schválil Senát vedený ODS, ale teď od něj ODS tak dává Ruse pryč a říká, ať, ať, to radši zabalí sám, protože na něj vyšly na jeho ošklivé věci. To samý vlastně Markéta Vaňková, u ní je ta kauza s, s, tou fotkou, kde, jsou, kde je nalajnováno, jak se říká hezky česky. A Markéta Vaňková, tato ustála taky, vlastně úplně nic se nestalo, Odeska řekla, Máme tady vlastně už vyjádření, které vejdou určitě do, do dějin. Brno je alternativnější město, autor Mark Benda a, a uh, Aleksandr Vondra, který říkal: Všichni se na té fotce smáli, nikomu se nic nestalo. Takže... A bylo to v noci. A bylo to v noci, takže Místo se vlastně so. <laughs> taky nic nestalo. No já jsem měl a... totiž pocit mezi náma, že to režíruje Cimrman, protože fakt, když jsem viděl ty slovní obraty a i tu finální argumentaci, kdy jsem si říkal: Tak jako aspoň trochu zabojuje. Uh, zastupitelstvo se k tomu sejde, budou demonstrativně hlasovat, stejně ty hlasy má, ale aspoň jako ukáže, že teda dává funkci v šanc, tak uh, jediné, co zpostrácela na chvíli, ne rozvahu, ne cit pro moc, ale hlas a s drceným hlasem oznámila, a to bylo teda geniální a pozor posluchači, vážení, to bylo jedno souvětí, končící v závěru tečkou, kdy řekla, drogy neberu, tenhle typ drog jsem nebrala, nespomínám si na nic, ale nemůžu úplně vyvrátit a vyloučit, že jsem někdy ty drogy měla A to bylo opravdu v jednom no, souvětí v samotném finále za účasti po boku lidovců. No můžeme, k těm se Což... dostaneme, sestry a bratři, ty se ukázali taky, ale víte, já když jsem slyšel tohleto vyjádření, no tak máme tady většinou inspiraci fotbalistama, nic takového se nestalo a ta částka taky nesedí. Takže Markéta Vaňková evidentně chodí na fotbal. No já si říkám, kde je náš hodnotový premiér Petr Fiala, protože obě věci můžeme říct, že jsou velmi hodnotový, byť spolu na dálku nesouvisí, ale souvisí, protože spolu je tohle. A on k Markétě Vaňkové, která je z jeho líhně, slavné brněnské, která... Alternativního města Alternativní Brna. líhně brněnské, tak vlastně řekl, že už je všechno vysvětleno v pohodě. Teď, teď je nadovolené ke kauze Roberta Fremra, se vůbec nevyjadřuje. Někde plaveno. Čte knížky. Náš premiér neplave, náš premiér čte knížky. Já jsem právě slyšel, že naopak on velice rád plave. Fakt šel do vody? že on je charakteristický tím, že plave a plave rád. A nás plave sám, protože... Měl, <laughs> měl <k> <laughs> sako? protože rád má ten klid. Aha, tak já jsem to, myslel, takže... že náš premiér ne, to já jsem by do vody, to já si ho relaxuje jenom u knížek. Protože vy jste neviděl tu fotku, kterou uh, nám daroval než odjel na dovolenou. Tak, tak tam mě zase možná minula. Tak tam bylo v okno a, a u něj na, na stolku uh, byl što knížek, které hmm. si vzal s sebou na čtení. To jste jich tolik napsal. Uh, no ne, já jsem pozor. On jich tolik napsal, tak já jsem si říkal, že určitě Petr Fiala. Já jsem právě naopak si myslel, že jako tvoje knížky. Férovky musím... si konečně řekl, já si ty chlapce trošku načtu. No, to, to by bylo dobrý, ale tak uh, možná si řekl, ty moje knížky, skoro nikdo nečte, tak aspoň si je přeštu, já během dovolený. No, Markéta Vaňková je, začněme tím, protože to je výsměch. Víte, co yeah, mně yeah. se na tom nejvíc líbí, jak když ta kauza vypukla, když ta fotka byla zveřejněna, tak ona řekla, je to cinknutý, nic takového se prostě nestalo. Je to kampaň? To je, nás je, nás kampaň je to kampaň? Uběhl nějaký čas, podle mě den dva, a najednou řekla, nemůžu vyloučit pravost té fotky, nabízím rezignaci. Pak podle mě vystrčila hlavu z okna brněnského magistrátu, rozhledla se doprava, doleva, viděla, že média drží, protože je z premiérské strany a záhy udělala, dokonala tu otočku o druhých 180 stupňů, vrátila se do výchozího bodu a řekla, už nevidím žádný důvod k rezignaci. A mezi tím jsme zažili tady ty skvělé vyjádření, který vy už naťu, který miluju, ano, Bendovo, a to je ještě u Marka Bendy je zajímavý to, že, nebo ironie, On se uh, stylizuje jako takový konzervativec pražský. – Nezapomeňme, a... že kdysi byl uh, přední protagonista křesťanskodemokratické no, strany, než si. vstoupil do ano. ODS. Někteří o něm hlasitě donedávna, a možná kdo ví, stále uvažují jako o Nominantovi do ústavního soudu, což možná teďka Robertem Fetrem, Fremerem se trošku <laughs> jako přehodnotí, ale tak si představte, že tento muž mohl být v Taláru v Brně, v tom alternativním městě, čímž zdravím všechny Brňany, protože to si opravdu zaslouží. A je to krásné město a alternativ tam je očividně spousta, ale tohle si fakt nezaslouží. A vemte si, že tenhle ten člověk by šel do ústavního soudu a podívejte, jak on tu morálku prostě... Někdy se to tak jako otočí, zlomí, když jde o spolustraníky v blbý moment, tak se holt nic nevidí. Já se jako fakt jsem hodně zvědav, jak ODS prostě do budoucna bude tou moralizující stranou. Jestli si řeknou, tak ne, jsme technologové moci, to umíme, to jsme prokázali, máme jakoby cit pro tu moc, jak ji nepustit, to prokázali v těchto týdnech a dělají to opravdu jako takový staří mazáci podle takových fakt téměř manuálu krizové komunikace prostě zmysl a dlouho nebuď a pak ideálně nahotiné téma a nebo opravdu jako se vrátí pan premiér vrátí se s ním další čelní protagoniste a začnou zase jakoby kázat co bychom měli a mám tak trošku tip že zase že dokonce možná prvním terčem nebude Andrej Babiš, ale zase Český národ. No, vy jste mě teď vlastně vnuknul teorii, sice jak jste zmínil Marka Bennu na ústavní soud, s čím si ODSka vážně pohrávala, že vlastně tak fremrem by mohl být jako... A teď vám ukážeme jaký kandidát by taky mohl skončit na ústavním soudu, jaký, jaký, kádr a vedle něj pak Mark Benda vlastně bude vypadat jako superkandidát ještě. Je pravda, že ten vlastně bojoval jenom s tou diplomkou, že jo? To byl, ten bojoval jenom s diplomkou. Tam a měl, vybojoval. Vybojoval to dodat. taky, přežil to, dal to, měl tam trošku větší písmenka, než by bylo... No tak byla by to pikantérie, protože předseda, nový předseda ústavního soudu, Josef Baxa, velice dlouho učil na plzeňských právech. Kdo ví, si neučil dokonce Marka Bendu, tak by to byla docela taková dobrá pikoška kdy on sám říkal, že měl počas pár výhrát, ale učil dál a nic neřek. A teď by tam ještě měl jedno z protagonistů, který prostě v té šedé zóně uh, akademické západočeské právní činy, čím se omlouvám všem, kteří to tam fakt jako poctě vyseděli a očividně neměli stranickou knížku, jak by se chtělo říct, jak se někdy ty doby podávají, že? Jako, jak se prolínají. Prostě někdo Já... s těma stranickými potenciálně atraktivníma knížkama vystudoval režim-nerežim i v nových dobách a, a přesto si myslí na ústavní soud. Já kuriózně si myslím, že Robert Fremr a to, co se okolní děje, a my se k tomu může... určitě.